Zdravím všechny pařny, tady je Michal nebo Dust. Vítejte u dalšího dílu série gameplayu na The Binding of Isaac Rebirth. A dneska bychom měli hrát Lazaruse, tak nějak, aby jsme to dojeli, ale mě se za něj nechce hrát, já si chci zahrát tady za Edena, protože mě nějak láká ta jeho náhodnost, která je součástí toho. Máme aspoň Fear Shot, když nic jiného, což je celkem asi k něčemu. Máme Boomerang, což zas tak k něčemu není. A nemáme žádnou damage, takže možná můžeme být rádi za to, že máme Boomerang. Já nevím, Eden jsem si vždycky myslel, že je fajn, ale nějak poslední dobou nemá vůbec žádnou, i když to není vlastně, no my nemáme. Jo, máme Charm Shot, já jsem říkal Fear Shot, myslel jsem Charm Shot, ale mimochodem. Tak, zabili jsme ho. A třeba ten Boomerang nebude zas tak úplně špatný, já ho moc často nepoužívám, když ho někde vidím, respektive vůbec ho nepoužívám, protože jsem si ho jednou koupil a přišel mi úplně stupidní. Dokonce máš šanci zamrazit i nepřítele, ale ani toho pavouka nezabil na jednu ránu, nebo možná vždycky zamrazí nepřítele. Ale když ani pavouka nezabije na jednu ránu, tak teda nevím, k čemu to je. Kdyby těma nepřátelama prolítal, jo, tak řeknu, že je to celkem dobrá věc, ale takhle tomu opravdu skoro vůbec nevěřím. Nicméně, první patro je to Cellar a to znamená, že... nech si vybouchnout. To znamená, že budeme pravděpodobně bojovat proti Hontovi. Ale nemusí to být pravda, může to být klidně taky pin, nebo něco podobného. Sakra, zase to u něj nevybouchlo. Koukám, že ten mrazí naprosto vždycky. Bohužel, jak tam je takový okno, který musíte chvilku čekat, než můžete zase vystřelit, tak to není úplně zas tak moc užitečný, že ty nepřátelé mrazí. Ale třeba nám to k něčemu bude, co já vím. Nicméně to aspoň udělá ten run trošku zajímavějším, protože to budu snažit používat a třeba zjistím, jak je to... jak je to dobré, že by na této damage moc záleželo teda, ale stejně. Proč ne Whipworm, naše střely budou lítat daleko rychlejc. A tohle je Best Bud, to znamená, že když dostaneme damage, tak... Wow, ty střely lítají opravdu rychle. Když dostaneme damage, tak se kolem nás objeví taková moucha, která bude rotovat daleko rychlejc než nějaký ty Forever Alone a podobné věci. A bude dávat podobný damage, ale tím si nejsem úplně jistý. Aha, na dvě rány jsme ho měli. Tak to buď to měl málo životu, a nebo to dává větší damage, než jsem čekal. Tak, schválně. Hop, no, zas tak velký damage to nedává. Teda možná je to jenom náhodný, že někdy teda nějaká... Fuck. Tak, zmrazíme ho. A pokusíme se ho zabít hned v zápětí. U tohohle to vypadalo, že to nedalo skoro žádný damage teda. Ale my aspoň máme tu Attack Fly, což je fajn, předpokládám. Bohužel, ale nemáme žádnej damage. Tak, bum, dobrý. Vidíte, jak ta moucha rotuje hrozně rychle, ale dává čočky, to ne, že ne. A já dostanu Pageant Boye, tak to si myslím, že jsem si rozhodně nezasloužil teda. Rozhodně, nevíte co, máme jednu bombu navíc. Já vždycky si rád nechám do dalšího patra aspoň jednu bombu. Ničí to plamínky? No, ničí to plamínky, no tak. Aspoň jsme našli nějakou práci, kterou to může dělat. Mimo nedávání damage nepřátelům. Ale podíváme se teda sem, tak do secret roomu, jestli tady je něco užitečného. Pretty Fly, to je hodně fajn. Full health, to se taky celkem hodí, rozhodně. A Balls of Steel taky. Wow. Tak to zas na druhou stranu byl poměrně solidní pokoj. Já si tady koupím tady to.
Zbytek darujeme sem. Třeba se dostanu dneska aspoň na 950. Yes. Ještě 49 centů a jsme tam. Budeme si moct koupit v obchodě úžasný item, pokud tam dostaneme. Tak jo, tak to Balls of Steel, Full Health a Pretty Fly pilulka mi trošku zlepšili náladu. A nicméně teďka už nebudeme bojovat proti Hauntovi, což je fajn. A proto si nechávám vždycky jednu bombu aspoň. Hop. Protože můžu získat nějaký peníze. Samozřejmě bych se rád dostal i sem, což můžu, ale ještě to neudělám. Samozřejmě kvůli, nebo díky tomu, že tady někde může být klidně ještě ta modrá skála. Já bych rád měl bombu na ní. Samozřejmě půjdu sem, protože víte co, tak já použiju tu bombu tady na to. Tak a budu doufat. Yes. A tady z toho jsou pavouci, tak to taky není úplně špatný. A mrtvej, tak. Tam o toho se taky postará pavouk. Mimochodem tady ty pavouci dávají 2,5 násobek damage toho, co dáváte vy. Kdyby to někoho zajímalo. Jsem chtěl vyzkoušet, jestli třeba neblokuje slzy ten boomerang, protože to by bylo docela dobrý, kdyby to šlo. To musím vyzkoušet. Firemind. Tenhle item většinou způsobí víc problémů, než přínosu, ale já ho mám prostě i tak rád. Je to takovej lehký bonus. Co Firemind dělá je, že za prvý má šanci zapálit nepřítele a za druhý má šanci, že u toho nepřítele vybouchne, což samozřejmě, když vy jste moc blízko, tak dá damage i vám. A ještě tam udělá takovej ohýnek, dalo by se říct. Zatím teda jsme to neviděli ani jednou, protože ta šance není úplně zas tak velká, což je dobře, protože jinak by to vybuchovalo vždycky u nás. A to já nemám rád. Tyhle mi to je podobný jako Bob's Brain a tak, jenže u Bob's Brain je jistota, že vybouchne, že jo. Tady u toho není jistota, že vybouchne, takže když náhodou zastřelíte do nepřítele, tak víte, který je blízko u vás, tak ještě není 100%, že to vybouchne. Sakra, tohoto jsem nechtěl. Já jsem chtěl trefit tím boomerangem pavouka. Ha! A teďka tam umři. Tak ono to není úplně zas tak hrozný, abych se přiznal. Ten boomerang. Jo? Celkem tak zmraší pořádně. Úžasný. A teďka, když ona vždycky ta pistola naleze na ten plamínek, vidíte to? Wow! To bylo hodně dobrý. To bylo asi nejlepší Firemind, co jsem kdy zažil. Range upgrade nic moc, ale jak je to aspoň něco. A Rotten Baby taky nic moc. Ale já chci samozřejmě dostávat v budoucnosti díly s Ďáblem, proto si ho vemu. Kdybych si ho nevzal, tak bych mohl příště dostat... Tak bych mohl příště dostat Angel Room. A to samozřejmě nechci. A Rotten Baby vůbec není špatný, jo. Ty mouchy, který posílá, dávají dvojnásobek damage toho, co dáváte vy. Takže když máte opravdu hodně damage, tak můžou některý nepřátelé zabít i na jednu ránu. A je to celkově dost podceňovaná věc, mi přijde. Tak, já použiju bombu tady, protože se půjdeme podívat do obchodu, kdyby tam byla nějaká zajímavost. Možná bych mohl zkusit se podívat, jestli tam není Secret Room náhodou. A není, sakra, tak je tam v tom mezi těma všema pokojema, jak je tam ten okruh takový, ten čtverec. Nicméně, jo, tady to bylo něco dobrýho, ne? Jo, Pretty Fly. No věda, tak už máme Halo of Flies. To se mi líbí. Koupíme si tady tu jednu bombu a zbytek zase zkusíme darovat se. Dobrá. Takže do konce hry už nic darovat nemusím. A můžu jít zvesela dál. Tohle bylo zvláštní patro. Jako celkem dobrý, ale něco tomu pořád chybí. Pravděpodobně ta damage, že jo. Co jinýho. Asi nejvíc. Ale Firemind to tak jako částečně zasupluje aspoň. Když nic jinýho. Sakra, já jsem chtěl použít ten.
bumerang a vůbec jsem ho nemohl použít. Tak když se nacházíte v nebezpečné situaci, kdy vás nepřítel chargeuje, třeba champ nebo chat nebo něco podobného, tak na něj můžete použít bumerang a on vás samozřejmě přestane chargeovat. Tak tady s tím opatrně trošku. Protože oni se můžou objevit u nás a já můžu vybouchnout sám sebe ještě k tomu. A tady tohle je zase dobrý. Jako, nevím, asi si pořád stojím za tím, že Firemind je super item. Je to možná tím, že zatím jsem kvůli němu nedostal ještě ani jednou damage. A na jiných ranech bych možná mluvil trošku jinak. Ale zatím se mi líbí. No, je to naše jediný, jak to říct, jediná augmentace damage, kterou máme. Dobrá, já myslím, že je čas vyměnit spacebar item a vzít si spiderbutt. Spiderbutt zpomaluje nepřítele v pokoji a dává jim, máme Curse of the Maze, a dá jim takovou menší damage všem. Což pravděpodobně pavouky a podobné takové malé věcičky zabije na jednu ránu, můžeme to vyzkoušet. Tak tady to nezabilo nikoho na jednu ránu. Ale aspoň je to zpomalilo. Vidíte? To nebylo zas tak neúspěšný. Dokonce naopak, nabíjí se teda jednou za dva pokoje. Což já bych uvítal, kdyby to bylo, když jednou za pokoj by to bylo pravděpodobně asi moc silný. Hop, tak, umři, paráda. A ne. Já jsem vůbec nečekal, že mě to nateleportuje samozřejmě někam, kde jsou nepřátelé, protože jsem zase zapomněl, že máme Curse of the Maze. A tohle by mohlo udělat obchod relevantním. Akorát je moc daleko. Ale stejně se tam asi půjdu podívat. Tak, dobrý. Tohle pravděpodobně dopadlo celkem dobře. Oh, Daddy Longlegs, jo. Tenhle item mám opravdu rád, takže vzhledem k tomu, že to tady mám v podstatě zadarmo, možná akorát zaplatím pár životama, tak si myslím, že to za to rozhodně stálo. Jako, víte, že jste na tom špatně s damage, když ani černý mouchy nedáváte na jednu ránu. A to mi rozhodně momentálně nedáváme. Tak, se mi podařilo dát jim všem damage, protože se všichni otevřeli najednou. Jo, tak super, ani jsme nic neztratili a máme dost peněz i do obchodu, takže tam můžu zavítat rovnou. Samozřejmě nemám dost peněz na to, abych si koupil nějaký item a ještě k tomu modrý srdíčko. No to je třeba 20 centů, pokud nebude něco ve slevě teda. Ale je tady ve slevě Steam Sale. Koupíme si Steam Sale. Asi spíš ne. Asi spíš ne. Já si koupím pilulku. Zatím k nám byly dobrý. Tak tohle nebyla zrovna jedna z nich dobrá. Koupíme si ještě bombu. A vydáme se o dům dál. Já nevím, já Steam Sale prostě jako moc jako item nemusím. I když teď to bylo dostatečně brzy, aby se mi to možná do budoucna vyplatilo. Těžko ale říct, teď už s tím nic neudělám, že jo? Pokud teda nezískám hrozně moc peněz tady někdy najednou v blížší době. Guppy Spo. Teď je otázka, jestli si ji chci vzít, nebo ne. No, víte co? Já si ji vemu. Tak, možná to je hloupost, ale teď už tím nic neudělám, že se mi nechce do toho Krstrumu vracet. Tohle si taky vemu, tak. To, kdyby jsme byli jako na umření, tak to dělá něco podobného jako Scapular, akorát ne úplně stejně v podstatě. Jako podobně. Jak bych to vysvětlil, prostě nám to dá v určitých situacích. Děkuji ti, Hill of Lies. Kdybychom měli umřít, tak nám to dá černý sedíčko. Ale zase na druhou stranu to funguje jenom třikrát za sebou, myslím. Balls of Steel. A já trošku lituju, že jsem si vzal tu Guppy Spo. Ale to nevadí.
Když budeme potřebovat, tak si můžeme vždycky proměnit nějaký srdíčko. Tak, opatrně. Tenhle ten, myslím, nespawnuje ty. Jo, tamhle to ještě neumřelo, jo. Nespawnuje žádný... nespawnuje, nestřílí. Tak, co jsem chtěl říct. Takže Daddy Longlegs se o něj v podstatě postará asi. Musím si ale dávat pozor, když jsou blízko u nás ty mouchy, abych do nich moc nestřílel. Protože bychom mohli to schytat a vybouchnout. Tak. A proto nechám udělat veškerou špinavou práci Halo of Flies. A dostaneme The Halo. zrovna jsem o něm mluvil. Takže to nám aspoň trošku přidá damage. Samozřejmě nám to přidá i všechny staty. A já z tohohle začínám mít docela ne úplně nejhorší pocit. Tak co je tady? Dobrá. A tak to uděláme takhle. Goathoof nás zrychlí, kdybychom to potřebovali. To je speed up, ale to já nechci, nebo nepotřebuji respektive. Tak pavouci a bomby. Já jsem se chtěl snažit tou bombou vybouchnout tohle. Ale říkal jsem, že by to pravděpodobně dosáhnul jenom toho, že bych dostal damage od toho pavouka. Takže jsem to nakonec vzdal. S tím pokojem, pokud nezačnu z ničeho nic lítat, tak si s ním pojď tady na ten, no. No, já jsem chtěl, aby šlápnul ten oheň. No, tak, pojď. No. Ježíši Maria. Ale Daddy Longlegs to načasoval naprosto úžasně zase, takže na to se rozhodně nemůžu zlobit. Tak, zdarma centa bomba, sem nemůžeme, pokud tady někde nebude secret room, teda což vypadá, že není. Já se musím naučit nestřílet do těch nepřátel, kteří jsou nejblíž nás. I když, ne, tak já nevím. Já jsem si vždycky myslel, že Daddy Longlegs se zaměří na ty, kteří jsou nejblíž nás. Bob's Brain. Tak to bych možná... ne, rozhodně si to nevemu. Nevemu, prostě mě to připraví o moc životu. Víc než mi to pomůže. Já mám pocit většinou, takže ne. Bobův mozek je u mě striktní ne. Velice striktní ne. Tak, ježiš, tamhle mě málem něco trefilo úplně ze zhora. Odkaď to po mně střílí, ta mrcha? Dobrý, děkuji ti. A tady vidíte, proč jsem bojoval. Já myslím, že by to mělo i takhle, ne? Jop. Přesně takhle. A ten klíč tam asi zatím nechám. Ten nějak extra nepotřebuju. Tak, teď šlápni na všechno, nebo aspoň na toho jednoho, to je taky dobrý. Jo, vsaďte se, že to bude určitě na druhé straně úplně všechno. Teď by se mi hodil ten spider butt, co, kdybychom ho tady měli. Ne, ale zvládli jsme to i tak bez toho, ty jo. Nějak to všechno tak nějak jako jde celkem víceméně hladce, jako to mě opravdu překvapuje. Jako opravdu jo, tak boss je tady. Tak fajn. Dobrý. Opatrně. Tak a Daddy Longlegs odvádí naprosto výbornou práci. Asi půjdeme rovnou na něj, vidíte ho? Šaba. Kdybych měl boomerang, tak ho můžu občas zastavit, ale wow, ten plamínek dává tak hrozně moc damage, že speed upgrade, to je to, co dostanu. Vážně. Víte co, já do toho obchodu půjdu ještě. Tak. Přece jenom mám 6 bomb, tak se můžu pokusit najít i secret room. Možná, že by byl někde tady. Ha? Je tam! A! Klíče, strašně často jsou teďka v secret roomech jiný věci než peníze. Jako, klíče jsou fajn a všechno, ale... Tady to bych možná chtěl, tady tu věc, ne? Není to, že budeme mít... Je to ta naváděná moucha?
Nebo je to takový to, že naše mouchy budou větší. A nevím, zkusíme najít ještě jeden cent a pak si to třeba koupím, když se na to budu cítit. Jo, tady jenom tady tam vlastně, to nic není. Takže opatrně nenechat se zastřelit, vypadá to, že ten jeden cent stejně nezískáme, takže je to jedno. Tears down! Tak to se mi nelíbí. Já vím, že jsme dostali nějaký Tears upgrade z toho Halo Flies, ale ten podle mě nebyl zas tak jakože moc velký. Tak, já zkusím ještě najít super tajnej. I když šance, že se nám to povede, je velice malá. Jo, dobrá. Víc bomb už na to neplejtvám. Podívám se ještě do toho obchodu. Koupím si tady to. Koupím si tady to. Zjistím, že je to lockdown a koupím si tady to. Tak jo, já jsem si říkal, ty pilulky, jak na nás byly dobrý ze začátku a všechno, tak to znamená, že v tom samém tempu budeme určitě pokračovat, ale bono, ono leda tak velký kulový. A poslední šance tady, jinak už nic jiného neskouším. No, dobrá, vyplejtval jsem spoustu bomb na to, abych nenašel super tajný pokoj. Tak to se mi opravdu, ale opravdu povedlo. Tak Necropolis. Žádný normální patro nás evidentně nečeká. A to se mi vždycky líbí, jak zabije nějakýho nebezpečného nepřítele na jednu ránu. Tady taky nic nechci, takže půjdu sem. Tam se mi nechce, protože dostanu damage. Jo, dobrá. A tady si prostě počkám. A uvidím, co na to řekne Daddy Longlegs. Ještě tam pořád máš dva hele. Tak tam na ně skoč. A zabije ještě jednoho. Jako proč já bych tam lez, že jo? Když to není potřeba. Tak vidíte, to byl naprosto jednoduchý pokoj. Já zkus, i když je moc nepotřebuji, tak to přece jenom zkusím. A dostanu velký kulový. Přesně tak, jak jsem to čekal. Teď bych byl rád, kdyby Daddy Longlegs šlápnul ne na tohodle. Tamhle na toho lítajícího tohodle. Přesně tak, na něj šlápni. Evil up, to si radši mám tady ta větší šance na to, že dostanete černý srdíčka z něčeho. Pokud jsem to dobře pamatuju, já jsem to nedávno čet zrovna, co to dělá. Tohle nám rerollne všechny itemy na patře. Takže, bílý. To znamená, že kdybychom měli špatný item v treasure roomu a jakože tohle zrovna špatný item není. Takže to si vemu. Ale budeme mít zvýšenou damage z jednoho oka. Vo dvě. Myslím, že to dřív bývalo. Ale když dostaneme špatný item z bosse, tak ho budeme moc rerollnout. Mimochodem nerolluje to. To jsou velký slzy. Nerolluje to Devil Room itemy. Takže když budeme mít blbý itemy v Devil Roomu, tak i tam budeme mít už na pořád. Máme hold smůlu. Žádný černý srdce? Oh shit. Tak děkuji ti. A teďka myslím, že zabít tam ten jeden už bude celkem jednoduchý. Tady v tom pokoji většinou dostanu damage, ať chci nebo ne, protože nestihnu to jedno srdce zabít dostatečně rychle, aby to tam ty lebky celý neoběhly a totálně mě nezničili. Tak opatrně. A teď nás miloval chvilku dokonce. Děkuju. A poslední, jo víte, stejně ho zabije Daddy Longlegs, tak už bych se já snažil vůbec. Půjdeme sem. Škoda, že... Dobrá, zautoč na tohohle, já jsem věděl, že na něj půjde. Já jsem to věděl. Ou, jak to, že je tak rychlá? Ta moucha. A jak to, že já jsem dostal dvakrát damage. Ta moje moucha se mi strašně plete s těma nesmrtelnýma mouchama. Opatrně. Tak koho zabiješ? Pravděpodobně tohodle. Yes. Za to ti opravdu děkuju. A tady na tom patře už bychom měli 100% dostat Devil Room. Kolem toho
Tak. Jo, Firemind nám rozhodně pomohla v hodně boss fightech. Satanic Bible. To si asi nechám. Podíváme se, co je tady. Je to Krampus. Možná přece jenom jsem mohl použít tu Bibli, že jo, až potom jít na Krampuse, protože to je další jakoby charge z toho. A Krampusova hlava. To je taky dobrá věc. Ale víte co, no to je vlastně jedno, já udělám tady to, půjdu sem, tak vemu si srdíčko a půjdu do toho čtyřkového pokoje a tam zkusím reroll do obchodu, ne, tam nepůjdu, tak a tady zkusím rerollnout, hop, ten item. Dobrá, vzhledem k tomu, že v tomhle pokoji se nic nezměnilo, tak si připadám, že to bylo takový velice, velice antiklimatický. A tím myslím opravdu velice. Tak třeba dostaneme něco úžasného tady, pojď. OK, Synthoil je úžasná věc. Dostali jsme damage a už konečně se nacházíme na nějaký aspoň částečně normální damage. Tak na druhý patro. bohužel jsme v Depth 2, ale. Takže možná přece jenom pořád to není úplně nejlepší. Zbavil jsem se toho. OK. Já nemůžu odlát. Od teďka ale srdíčka už neberu, protože jak dost často říkám, samozřejmě, tak máme nějaký strašně malý shot speed, vidíte to, jak lítají hrozně pomalu? Ty naše slzy? To ten Synthoil nedělá, ale ne. Tím jsem si celkem jistý, no. Máme satanickou bibli, takže se můžu jít podívat sem. Pandora's box, fuck. Tohle je to nejhorší, co z toho můžete dostat. Nebo ne, no asi jo. Pro mě rozhodně. Já vím, že z toho můžete dostat i itemy, ale může tam naletět, ona tam naletí, pojď, naleť tam moucho, no, jo, ale když je nevidí, tak tam neletí zase na druhou stranu, fajn, no tak, prej nic, já jsem chtěl, aby moucha taky odvedla nějakou práci a udělala velký kulový, teď už si mimochodem nebudu brát žádný HP upgrade, jelikož máme věc, která nám zajišťuje černý srdce, že dostaneme, tak čím víc červených máme, tím samozřejmě budeme moct mít míň těch černých, logicky, a celkově se to prostě nevyplatí, když se nacházíte v této situaci, tak já myslím, že to je to, co byste si z toho měli odníst. A vysvětloval jsem to už tolikrát, že by to mělo být každému jasný, vybouchne tady to na jednu bombu všechno, asi ne, co? Ne. Vybouchlo to tady tu mrchu, která jediný, co udělala, je, že... opatrně. Tak jediný, co udělala, je, že se z ní objevil ten host. Počkáme, až to zmizí. Půjdeme sem. Ještě tady máme jeden treasure room, nesmím na něj zapomenout. Nahoru třeba... Jej. Daddy Longlegs, to je náš hrdina. Opravdu dobrý item, když byste hráli třeba za Lost. Další, já to bílý srdíčko už nechci. Opravdu si myslím, že je to prostě zbytečný a spíš na škodu než cokoliv jinýho. Tak je tady ještě jeden Wallmaster, nebo jsou tady jenom tři? Ne, byly tady čtyři a poslední. Tak, paráda. Na bosse teda samozřejmě ještě nepůjdu, protože je to máma. A když je to máma, tak to znamená, že potom, co s ní dobojujete, tak nemůžete z toho pokoje utíct. Pokud nemáte teleport, který vás z toho pokoje vyteleportuje pryč, samozřejmě. Šup. Konečně modrá skála. Není to první modrá skála, kterou jsme viděli za celý run? Já si myslím, že možná i jo. Tak, co máme tady? To víte, že jo? Berem tohle. Berem pilulku, která je... Fuck.
Tak nám nezbývá, než doufat, že nějaký devlum, který dostaneme, tak bude opravdu, opravdu úžasný, že tam budou třeba dva díly, obě dva za dvě červený srdíčka a bude to fakt pecka. A tak no. Tak dobrý. Paráda. A teďka zabijeme tady to poslední asi mouchama, protože nevím čím jiným. Nekonečno klíčů na patro zrovna v tu chvíli, kdy jsem to potřeboval. Mám Sparrow dělá v podstatě to samý jako ten lipstick. Akorát a tady dostaneme damage. Já to věděl. A proto jsme sem do tohohle pokoje přišli. Aby jsme si vzali flash, což promění nepřátele v hovínka. Tak to prkený vohrady. Přesně mi tam naběhnul mrcha. Úplně. Dobrá, tak to byla moje chyba. Tohle nemám ani žádnou omluvu. To byla prostě moje blbost. Ale nestává se to zas tak neobvykle, abych na to musel být nějak extra naštvaný. No prostě jsem zapomněl, že to tam bylo, no. Tak jako co mám dělat? Můžu poslat bombu sem a tak a doufat tohle. Takže se mi to trošku vrátí, aspoň když nic jiného. Byl to tady ten pokoj? Jo, byl. Tak se mu budu snažit vyhnout. Víte co, uděláme ještě tady to. A tady už nic není. Takže já půjdu pryč. Teďka málem, nebo ne málem, ale šlápnul na mě Dead Long Legs. To se mi vůbec, ale vůbec nelíbí. Super tajný. Mimochodem ta modrá mapa vám ukazuje tajný a super tajný pokoje. Kdybyste si nebyli úplně jistý, co to dělá. A balls of steel. Fine. Pretty fly. Plná orbitální ochrana, to je super. HP upgrade, ten opravdu nechci. Co je tady to? 48 hour energy. Dobrá. Dobrá, proměníme všechno v černý, proč ne? Balls of Steel nebo Emperor? Já si asi nechám Emperátora. Tak a myslím si, že nám nezbyde moc nic jiného, než pokusit se jít na Isaac. A sice jsme s touhle postavou už částečně, no zabili jsme Isaaca, nezabili jsme Blue Baby. Možná bych teda měl jít na Satana spíš. Oh, fakt, vidíte, poprvý, teďka se to stalo úplně poprvý, že by mi to dalo damage. Tak, ta moucha, no fakt, teďka jsem dostal damage sám od sebe, nebo ne, sám kvůli mně. Stejně pořád myslím, že nemáme šanci zabít to Blue Baby, ale vemu si Polaroid a aspoň to zkusíme, když nic jiného. Ještě pořád můžu, když zabiju aspoň Isaaca teda, dostat, tak utíkej pryč, jo, tak tady to nepotřebujeme. Ještě pořád můžu dostat třeba nějaký tam Polyphemus Struhel, nebo co já vím. Je to technicky možný. Takže se mi nesmějte. Tak a ty seš paralysis, což nechceme. Podíváme se ještě tady, kdyby tam náhodou byla nějaká dobrá pilulka. 48 energy, proč ne? Tak, dobrý. Mimochodem teďka už všechno dává damage za jedno celý srdíčko. Takže když nás něco trefí, tak ztratíme místo poloviny srdíčka celý. Já se tak jako periferně podívám, jestli tady není modrá skála, když byli všichni úplně na druhé straně obrazovky. Nech to, klid. Nic tady není. Jak, jo, já jsem, proto jsem sem šel. Abych se vlastně podíval, co je tady v super tajným. A zjistil, že tam je bílý srdíčko, který nechci. To už jsou dva životy, který jsem schválně přeskočil, protože je opravdu, ale opravdu nepotřebuju. Dokonce spíš si myslím, že by mi i to fakt přihoršili. Dobrá.
Nevadí, od toho máme přece jenom, tyjo, tomu ten Daddy Longlegs nedal teda vůbec nic, jako žádnou damage, nic takovýho. Na to si prej nehrajeme. Tak, utíkej pryč. A já bych pořád byl rád, kdyby si zabil toho jednoho. Tak, zas na druhou stranu ho v podstatě sám zabil. No ne, ne, tak to není, úplně pravda samozřejmě. Já jsem byl velká část toho. Tak, všechny ty moje plamínky a ohnivé věci. Není tady někde modrá skála? Vypadá to, že ne. A pokud jo, tak jsem ji přehlíd. Ne, že bych ji stejně jako nějak extra potřeboval, protože možná jako, to bylo rychlý, možná by se mi to hodilo kvůli tomu, kdyby tam byla Small Rock, ale na to moc nesázím. Šup. Půjdeme doprava, to vypadá jako cesta někam, kam chceme jít. Oh, fuck. Tak pojď tady. Haha. Umři na plamínku. To bych měl pravděpodobně využívat víc. Ne, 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 ne. Já šetřím. Kdo šetří? Zrovna nedávno jsem možná v nějakém videu říkal, ale už si to nepamatuju, jestli je to opravdu pravda, že už jsem strašně dlouho nebojoval proti Blast Assistu jako bossovi samotným, jo. Že by to byl přímo jako boss. A teďka ho tady máme. Jeden z těch jednodušších aspoň, když nic jinýho. Hop. A hop, dokonce jsem zvládnul nedostat damage. Tady to prostě nechci. Oh, Gimpy. Gimpy není vůbec špatný. Nevím, proč jsem udělal Gimpy. Protože Gimpy je ve skutečnosti celkem dost dobrý. Uvidíme, jestli nám pomůže nějak. Gimpy, když vás něco trefí, tak máte šanci, že se vedle vás dropne modré srdéčko. A dost často to funguje, mimochodem, kdyby to někoho zajímalo. Nebo ne, že by to dost často, já pořádně nevím ještě. Funguje to v těch chvílích, kdy to opravdu potřebuju. Jednou jsem bojoval jak se tomu říká, s Isaacem a byl jsem na tom fakt špatně. Myslím, že to bylo možná za Edna, ten minulej run, co jsme za něj hráli. Nicméně, já jsem si takhle hrál za Edna, asi šel jsem na Isaaca asi se 4 životama, 2 modrýma srdíčkama nebo něco podobného. A Gimpy mě udržel naživu. Naprosto bezkonkurenčně. Tak, já si rovnou vemu tady to, protože to možná někde budu potřebovat. Tak, samozřejmě teďka asi to radši spíš ušetřím, než abych to jedno modrý srdíčko, co tam máme, proměnil v černý, to mi přijde takový zbytečný. No, můžu to zkusit tady, ale třeba ne. Zase tahle mrcha. Ach jo, no nevadí. Jsme na tom půl na půl, 6 srdcí normálních a 6 srdcí červených. To je takový celkem dobrý, bych řekl. Wow, děkuju vám Halo of Flies, já vím, že to přímo není Halo of Flies, ale rozhodně mě to teďka asi zachránilo mi to teďka 3 srdíčka mimochodem, jo. Já nevím, jestli jste z toho všimli, ale teďka mě 3x trefila nějaká slza a ani jednou mě netrefila, protože samozřejmě mouchy to zablokovaly. Tady to neznám. Health down. Fine. A to není úplně špatný, že bych si vzal ještě jedno? Ne. Zase tolik jich nepotřebuji. Aspoň můžu teďka použít tady tu věc. Tak ono samozřejmě v určitou chvíli už... dobrý, tak. Zastřel ho vlastníma slzama. Já teďka budu stát tady a zkusím tam vybouchnout nějaký plamínek. Tak to je problém těch plamínků, že se oni tak nějak spawnou ne úplně přímo na těch nepřátelích. Nebo pod nima. To by bylo asi úplně to nejlepší, co by šlo, aby se stalo. Že by se to spawnulo přímo pod nima. Ale to by bylo opravdu možná moc silný. Tak to se pravděpodobně se tak nějak
zabijou všichni sami tam. Jo, dobrý. Přesně podle plánu. Doufal jsem, že všichni zabijou sami. A všichni se sami taky zabili. Tak, teďka se bude dít něco hroznýho. Jo, tohle ještě není ta hrozná fáze. Já jsem na to úplně zapomněl. Teďka bude až hrozná. Dobře. Já si nejsem... Fajn. Hele, já nevím. Zabili jsme ho, umřel totiž trošku to Idlibs, tak jako pin občas, nebo ne jako pin občas, jako pin vždycky ze zásady umírá. A to... fuck. A děkuji ti, Gimpy. A to, že... prostě umřel a má ještě nějakých 10% životů, nebo něco podobného. Ale zase si nebudu stěžovat, že jo. Kdo bych byl, abych si stěžoval na to, že někdo umřel dřív? Au, oh, shit. Vidíte to? Gimpy. Naprosto úžasné. Když ho nejde, než bych ho teďka nejvíc potřeboval, jo? Ale když ho potřebujete, tak on funguje, toho se nebojte. Jo, vlastně co to dělám? No, já už vím, co to dělám. Možná bych měl použít tu Emperor kartu, co? Ale, zas na druhou stranu, teďka máme Strength kartu a tu bych klidně použil na toho, na Isaaca a potom se vrátil pro Emperor kartu a použil ji na Blue Baby. Nebo je to lepší naopak? No když to udělám naopak, tak stejně pro tu Strength kartu budu muset vracet, takže budu muset tady všechno vyčistit. Takže je to ve výsledku asi celkem úplně jedno, co uděláme. A můj plán nemá východisko ze žádný situace. Tak, jako aby to bylo, že jedna možnost je daleko lepší než ta druhá. Jo, proč ne, na to klíče mám. A navíc si ještě nějaký zpátky vydělám. Takovej parádní rým. To jsem na sebe pyšnej teda. Tak dobrý. Teďka bych rád, kdyby všichni přítomní prolítli těma plamínkama, který tady jsou. A pokud možno svižně umřeli. Já myslím, že tenhle pokoj dopadnul ještě dobře. Ztratit tady jenom jedno srdíčko není vůbec zas tak špatný. A navíc jsme měli akorát nabitou naší bibli, takže jsme v podstatě nestratili ani jedno, dalo by se říct. Já tady toho chlapce naprosto nesnáším. Protože má tendenci... Ha! Má tendenci mě zabíjet náhodnýma útokama. Bílý srdíčko, taky ne, to už je... já jsem zase nestihl uhnout. Jo. Fuck. Tak dobře. Tohle byl asi ten nejhorší pokoj na tomhle patře. Z toho... Oh, bollocks. Tohle byl druhý velice špatný pokoj. Já bych měl přestat ztrácet životy. Tak, dobrý. Jo, paráda. Tak, tady to, teď už jsme v dobrý situaci, protože už tady nejsou tam ty výbušný, divný ty, jak se jim říká. Takový ty přísavky, co se přisajou a sajou vám krev. Pijavice, jo, to je to slovo, který jsem hledal. Tak si zalejzruj a skoč na mě přímo tam na ten plamínek. Aha. A já si zkusím vytvořit ještě jeden někde, aby si na něj... Zase mohl skočit. Přímo sem. To není úplně přesně ono. Tak tam. Jo, to bylo v celku v podstatě přesně ono. A teďka sem. Tak. Pojď. No jo. No. O kousíček. Ne! Tak dobře to celý probíhalo. Aspoň že tak. A já potom udělám takovouhle chybu. Tak co se nám tady
nachází za věc. Mimochodem, kdyby se nám podařilo sehnat, když nevím, jestli se Prettyfly považuje za muší přímo jakože item. A spíš asi vlastně ne, no tak to je jedno. Book of Sin, fajn. No, to nebylo přesně to, co jsem z toho chtěl. Tady to nám ukáže... v tomhle případě... nám to ukázalo efekt mapy. Tak můžete ukázat secret roomy, mapu nebo kompas. A nám to ukázalo mapu. A já budu muset bojovat ve velkém pokoji. Předtím než půjdu na toho. Oh, fuck. Oh, bollocks. Předtím než půjdu na Isaaca, tak budu muset bojovat ve velkém pokoji. Tak. A budu doufat, že se jich co nejvíc zabije o plamínky. A nebo že jich prostě co nejvíc zabije. Nezměnily se ty dropy červených. Podívejte, kolik jsme dostali červených srdcí tady. Jo. A tamhle možná nějaký další. Jak je to možný? Asi jsem si blbě přečet nějaký update nebo něco podobného. Protože tolik. Dobrý, tady nikdo není. Týhle. Dobrý. Tak, pak ještě tady toho. A těch modrých je tam taky hodně. Ty hlavy začínají být nebezpečně podobný těm nesmrtelným hlavám. Tak ne, ne. Děkuji ti. Daddy Long Legs. Nevím, jestli mu mám děkovat. Nebo jestli mám na něj být naštvaný, že mi tady dělá tisíce a tisíce dalších nepřátel. A těma tisíce a tisíce myslím většinou tak jako po jednom. Takže jako páry a páry dalších nepřátel, spíš než cokoliv jinýho. Ale už tady jsou jenom dva malí poslední. Tak jeden je tady ten, jeden je mrtvej a poslední je tady ten. A já jsem v tomhle pokoji nedostal ani jednou damage. Já myslím, že to si zaslouží takový malý aplaus. Já se ho teda sám dávat nebudu, protože to by bylo divný. Další bílý srdíčko. Víte co, já si ho vemu. S tím, kolik se tady nachází červených srdcí, tak si myslím, že se nám to bude hodit. Tak vemu si tady to, proč ne? Tak, hop. A máme skoro plný život. A navíc strength card, když budeme bojovat s Isaacem, tak nám přidá ještě nějakou damage. Takže naše slzy budou absolutně masivní, což není úplně za stolik pravda. Jo, jsou celkem slušně velký. Rozhodně ne, že by byly absolutně masivní. Nedávají žádnou damage, což je problém. ale tak, já nevím, asi nemůžete mít všechno, no. Bohužel tyhle Eden runy jsou takový meh. Tak, opatrně. Dobrý. Budeme pokračovat tady. Tak po dvou životech mu ubírat. A eventuálně snad nás netrefí moc paprsku, protože to vypadá v současnosti jako náš největší problém. My máme, já vím, co je náš největší problém pravděpodobně. To je to, že máme strašně pomalou frekvenci střílení slz, nebo to já si aspoň myslím, že je náš problém teda. Ještě, že jsem odtamtať utek teda. Jinak by to se mnou nedopadlo dobře. Děkuju. Plamínek. Teďka vlastně tahle fáze je daleko lepší, protože když ho tam dostane nějaký plamínek, tak on na něj může skočit. Když to předtím nemohl, že jo? Protože se samozřejmě nemohl hejbat. Tak. Wow. Ne. Ne, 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 ne. Utíkej. Tak a teďka umře a my jsme nestratili ani život na tom boss fightu. Tak to je docela slušný. To mě trošku naplňuje sebevědomím, že ten fight, který pravděpodobně podstoupíme hned zápětí, protože máme Emperor kartu a ta nás teleportuje rovnou k bossovi,
tak by taky mohl dopadnout podobně ne úplně špatně, ty těch červených srdcí tady. Hrajem na hard mode, hrajem na hard mode. Dobrá, tak 4 zlatý truhly, 4 absolutně vítězný itemy a máme tady tmu. Dobrá, to nevadí. Gish je skvělej. To se mi líbí. Homing bombs. Nejsou špatný a tady to je item naprosto na nic. Takže když nic jinýho, tak si můžu vzít tohle. A uvidíme. Jo. Chtěl jsem původně udělat to, že... teďka to bude ještě delší. Daleko delší, protože nemáme tu strength kartu. Původně jsem chtěl udělat to, že jsem měl v plánu vybojovat tam ten jeden pokoj a podívat se, co je v secret roomu. Bohužel, ale to byl gloat, takže jsem se hned v zápětí rozhodl, že to rozhodně podstupovat nehodlám. Tak, a co myslíte? Já myslím, že fajn, ne? Možná by se mohl začít hejbat a proletět pár těch plamínků. A co vy na to? Zůstaň tam. Jak to zaslo najednou? Když přestalo plamínkovatět. Tak, děkuju. Wow. Nevím, jestli mám naprosto neuvěřitelný štěstí, ale nevím, co nám blokuje ty slzy. No, pravděpodobně to naše halo teda. Ale my jsme nedostali damage ani jeden, jak na Blue Baby fightu, tak na Isaac fightu. Tady vidíte, jak je Halo of Lies důležitý. Tak super, já jsem velice, velice spokojený s tím, velice spokojený. Nezapomeňte hodit like videu, jako obvykle, samozřejmě, pokud se vám video líbilo, i když lajky normálně nedáváte, tak ho tam koukejte šoupnout, tak mi dejte odběr, pokud chcete vidět víc videí ode mě, já vám moc děkuji, že jste se dívali. A uvidíme se příště, mějte se.